Co je nového v Praze 15? Prozradíme vám to v příštích 10 minutách. Dnešním expresem vás provede Michaela Dragounová. Hezký den. Praha má hned několik neblahých zkušeností s povodní, proto nic neponechává náhodě a kromě nejrůznějších úprav hrází a okolních vodních toků také pravidelně pořádá protipovodňová cvičení. Jedno takové se konalo na Botiči. Ten už několikrát pořádně zavařil obyvatelům Hostivaře a natropil jim nemalé škody. Dobrovolní i profesionální hasiči z Horních Měcholup a dalších částí Prahy si tak přijeli potrénovat stavění protipovodňových zábran, aby na další setkání s vodou byli dobře připraveni. Botič vypadá jako poklidný vodní tok a bydlení v jeho blízkosti představuje na první pohled idylku. Ve skutečnosti jde ale o nejdelší pražský potok, který protéká rozmanitým terénem a když stoupne voda a vypuknou záplavy, dovede napáchat pořádnou neplechu. O tom se ostatně už Pražané v minulosti několikrát přesvědčili. V městské části Praha 15 proto uspořádali pravidelné protipovodňové cvičení, aby na Botič byli v případě potřeby dobře připraveni. Protipovodňové cvičení je realizováno z toho důvodu, že v roce 2013 tady došlo k povodni a na základě zkušeností získaných při této povodni byly městskou částí zakoupeny protipovodňová opatření, které tady dnes stavíme. Celkem jich tady máme 8 těch kontejnerů s protipovodňovými prvky v celkové délce 578 metrů. Probíhá cvičná výstavba protipovodňových zábran v městské části Prahy 15. Dělá se úsek 1 v ulici U břehu, který začíná tady, jak vidíte, u restaurace Pod hrází. Úsek 1 se skládá z 5 kontejnerů celkem a dělá se to minimálně jednou za 5 let. Na místo dorazili většinou dobrovolní hasiči v počtu 3 jednotek, jednak z Horních Měcholup, které spadají pod Prahu 15 jako zřizovatele, a pak přijeli by pomoct i dobrovolníci z Dubče a nedalekého Chodova. S jedním kontejnerovým nosičem pak dorazili i profesionální hasiči hlavního města Prahy. Příprava je velice složitá, náročná, koordinovat všechny složky záchranného systému, zejména jednotky dobrovolných hasičů, ať už naši jednotku v Horních Měcholupech nebo z Dubče a podobně, protože mají svoje zaměstnání, takže je to komplikovaný co do koordinace. Navíc je to, uvědomujeme si, že to je značné omezení pro občany ty dané lokality, které samozřejmě informujeme s dostatečným předstihem, že se bude to cvičení konat. Plán na dnešek je v podstatě postavit ten první úsek, vyhodnotit si postup, jestli uložení na kontejnerech je správný, jestli ty desky nejsou poškozené. Provede se zároveň kontrola, naučí se noví lidi se s tím seznámí, protože samozřejmě jednou za těch 5 ty členové jednotek se můžou trošku prorotovat, takže aby víceméně co nejvíc lidí vědělo, co a jak. Hasiči měli do oběda vše postavené a ve 4 hodiny odpoledne už mohli vše znovu naložit a odvést. Hasiči si se stavěním protipovodňových opatření poradili na jedničku. Nezaskočili je ani komplikované zatáčky, kdy jim desky nedovolovaly nastavení příliš velkých úhlů. Ale i z těchto důvodů cvičení probíhají, aby se na nich vychytali případné problémy a nedostatky a během ostrého nasazení už všechno fungovalo tak, jak má. Ondřej Švec, Televize Praha. Dobrovolní hasiči z Horních Měcholup mají nové vozidlo. Slavnostního předání se zúčastnil i starosta Prahy 15 Michal Fischer a účastníci mohli rovněž shlédnout celou přehlídku hasičské techniky. V Praze 15 se konalo odpoledne s hasiči. Sbor místních dobrovolných hasičů Měcholupy totiž představil nové hasičské vozidlo, které získal za podpory magistrátu hlavního města Prahy i městské části Praha 15. Slavnostního předání se účastnil i starosta 15 Michal Fischer. Chviličku to trvalo, než jsme se vůbec k tomu vozu dostali, a teď nemyslím ze strany magistrátu, ale výrobce, než to upravili, aby to odpovídalo těm požadavkům, které na to naši hasiči měli, a jsem za to hrozně rád, protože tyhle příspěvky magistrátu pro dobrovolné jednotky hasičů jsou úžasná věc, protože odevzdávají obrovský kus práce a myslím si, že to berou i jako trošku ocenění své práce a činnosti, když se dostanou k nové technice, které si pak váží a jsou na ní pyšní. Je více přizpůsobeno potřebám, které vyvstávají z typu zásahů, na které jednotka řeší, to znamená převládá více technických zásahů při větrných smrštích, vydatných deštích, povodních záplavách a následně požárech. Je to přizpůsobeno na městský podvozek, to znamená do hlavního města Prahy, tak aby to fungovalo lépe.
My jsme velmi rádi za to, že dobrovolní hasiči v Praze jsou podporováni jak ze strany magistrátu, tak ze strany svých zřizovatelů městských částí. Bereme to jako odměnu za práci, kterou vlastně děláme. Nový vůz tak nahradil výjezdní vozidlo, které zde sloužilo skoro 20 let. Pro televizi Praha Veronika Kuželková. Také v letošním roce se Praha 15 zapojila do boje o cenu Opera Pragensis. O tu se uchází 5 staveb, které byly v městské části postavené v předchozích 30 letech. Mezi nimi například golfový areál, který získal cenu starosty městské části. Praha 15 se zapojila do soutěže Opera Pragensis 2023. O tuto cenu za architekturu a památkovou péči se městská část uchází již po několikáté a v letošním roce do soutěže nominovala 21 objektů, které byly v posledních 30 letech postaveny. Dneska se budou předávat ceny Opera Pragensis, ceny za architekturu v roce 2023, kde městská část Praha 15 se zapojila teda do této soutěže, nebo jak to říct, jako a doufám, že naši projekty dostanou i nějaké ocenění. My jsme měli vlastní komisi, kde jsme nominovali teda 5 nejlepších architektonických děl a předpokládám, že porota celopražská tomu přihlídne a nějakým způsobem ty projekty ocení. Mezi nominovanými je například rozšíření depozitáře Národní knihovny, budova hostivarského pivovaru nebo golfový areál. Ten také získal cenu starosty Prahy 15. Golf u nás je velmi známý, je proslavený, Praha 15 je proslavená golfem, je golfové hřiště krásný, já sám golf hraju, takže golf miluju a vím, co se tam okolí udělalo, je tam spousta nových krásných prostor pro bydlení, jsou tam baráky nově postavený, větší, menší a myslím si, že golfový areál se nemá za co stydět. Cenu si z rukou starosty převzali architekti návrhu současné podoby areálu. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Advent se nezadržitelně blíží. Jak se budou slavit Vánoce v Praze 15 a co všechno je pro veřejnost přichystané, nám prozradila místostarostka Petra Šikýřová. Vánoce už klepou na dveře, a tak si pojďme říct, kde nasajeme adventní náladu na 15. První akce, která bude 30. listopadu právě u Viva Hostivář, kde stromky pro základní školy z Hostivaře a z Košíku budou představeny. Ale aby nepřišly zkrátka naše školy a školky z Horních Měcholup, která je taky součást naší městské části, tak pro ně máme připravený prostor na Veronském náměstí a tam je představíme na 17. prosince. Ozdobené vánoční stromečky dětmi ze základních a mateřských škol tu budou po celé adventní období. Připravili jsme 2 adventní podvečery, první bude 3. prosince, ten děláme ve spolupráci s Toucovým dvorem, kde budou dílničky pro děti a pro dospělé. O zábavu na pódiu se postará Loutkové divadlo nebo Anita Jirovská. A ten adventní večer my zakončíme ve 17:45 tím, že připravíme průvod světel. Takže každý bude moci dostat svíčku a projdeme se po staré Hostivaři. Průvod bude zakončen u tamního kostela zapálením první adventní svíčky. Pak nás čeká ještě jeden adventní podvečer a ten bude 17. prosince na Veronském náměstí. Tam máme zasazený od loňska nový stromeček, který nám stále roste, tak se na něj moc těšíme, zase ho ozdobíme a rozsvítíme. Na Veronském náměstí budou přichystané vánoční trhy, zaspívá Bára Fialová a vokální skupina Voices. Pro Televizi Praha Monika Rusová. To už bylo z dnešního vydání vše. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím a budu se těšit opět někdy příště na viděnou.